Smíšený pěvecký sbor Bádules Ivančic vystupuje v ústavu pravidelně i dvakrát do roka. V úterý 24. května se představil s obnoveným repertoárem. Nám přišli dva noví mladí muži, jednomu je tak předesátníci, ale pro nás mladí. A zkouším je dvakrát týdně, takže můžeme nacvičit nové věci. No ano, na Vánoce, když jsme tady, tak co jiného dělat než koledy, že jo? Tak jaké autory jsme dneska slyšeli? My jsme zpívali Bortňanského Iže, Cherubinskou, potom jsme zpívali, nám se totiž hrozně líbí zaruská muzika. A potom jsme zpívali ruskou píseň od Sešikova na Puškinova slova Zimní daroga. No a potom jsme měli, pokusili jsme se o renesanční polyfonii, tak jsme měli Gastoldiho, Giovanni Giacomo Gastoldi, Ital, Amor v člunku a Johna Dowlanda, současníka Shakespeareova Lásko má. No a potom vlastně už byly jenom ty lidové písně. Když se člověk podívá na jednotlivé členy a členky sboru, tak to vypadá, že všichni zpívají s velkým nadšením. Samozřejmě vy jste nadšená, tak obvykle tak to funguje. Víte, my jsme ve věku všichni, kdy už máme buď problémy se zdravím, anebo se rodinou. Buď jsou to teda rodiče, kteří se musí opatrovat, anebo jsou to manželé, kteří už nejsou schopni a on každej si v tom sboru, víte, oddychne od těch všedních problémů. A jsou to všechno fakticky moji žáci až na pár let, čili já s něma se přiznám omládnu, protože já si připadám jako ve škole a oni nakonec pořád cítí ten vztah, že jsou kantor a že víte, že přece ještě jsou proti mně mladí, jo? Ale jsou teda skvělí a ochotně dělají všecko, co po nich žádám, čili oni se hrozně snaží, načež se musím snažit zase já víc, že? Takže pomalu, ale mám z toho rado, že jsme za těch 5 roků došli tak daleko. Se dobře pamatuju, tak vy letos slavíte kulatiny, nebo už to bylo, nebo bude? Bude. Tak teď bych byla jako teda nedožitých 90, víte, kdybych měla párte, protože... Takže to budou 90 v příštím roce? Teďka. Na podzim. No, čili teďka na podzim. Půl roku před smrtí se říká nedožitých. Takže 90. A jak dlouho vlastně se věnujete sboru? Zpívání vlastně, já jsem dělala na pedagogické fakultě hudební výchovu a kreslení, výtvarnou výchovu. No a takže vlastně pořád, de facto, s dětmi jsem zpívala, potom jsem všude možně zpívala, kde se dalo, že ve sborech, no a vlastně celý život se tím zabývám, ale řeknu vám, že já jsem končila ve 54, my jsme měli to štěstí, že jsme chodili mladí do důchodu ještě, že to stálo za to. A že skutečně to, co jsem se naučila na tomto sboru i metodicky, to jsem se nenaučila za celou školu. Protože víte, vysvětlit, aby pochopili já nevím, my tak vzájem rosteme. Navzájem se tak nějak, tak jeden druhýmu pomáháme, abychom rostli. Sbor získal v loňském roce cenu města Ivančic.